svou písničku a můžeš se vystřídat. Motýlek tam včelku honí, hned, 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 dej mi včelko med, včelička, hned, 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 dej mi včelko med, včelička se na něj zlobí, že jí čedelka ubolí, hned, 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 ulič motýlku let. Ještě bych ráda připomněla, že děti mají možnost se zadarmo napít, mají tam syrup s vodou v baru, takže si tam můžete jít, děcka, kdybyste měli žízeň, se jí napít. Tak, teď nám zaspívá Tadeášek Slaví, jako správný šahaj vašeho krojí a nachystá si nám Karolínka Bačková. Tak Tadeášku, co to dneska bude? Výborně. Reš, govná reš, prečo si ty moja milá za mnou dreš, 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 drobňu